Šlo na E. To mě normálně vyhodilo z práce. Ostuda. Pocem, kdyby se tady u toho někdy zamrdali, Tak se mě ani nepostaví, kurva. tak vám bude líp, vole, věřte tomu. Teď to u toho ani nejde. To není možné. Hanička písnička, vole, aby mě k tomu dákala, ty vole. Já už jsem asi moc mladý na to. Do píče, Hanko, zaber. To neleze nahoru. To si dělá prdel, ne? Takže pičovi to zaber. Jo, ona to dělá ještě pro hluchý, kurva. Nerozsleduješ doma, chce co učit, vole. Jo, ale no to jestli já mě uděláš posteli, tak já si zabiju. Ale bylo určitě